Tak se na to pojďme podívat. Proč nám úklid vlastně dělá takovou radost? Pro někoho je nepořádek prostě jen zdrojem stresu. Pro jiné je naopak úklid cesta k okamžitému sklidnění. A pozor, není to o perfekcionismu. Je to vlastně geniální způsob, jak regulovat vlastní nervový systém. Protože když je svět kolem nás chaotický, mozek si hledá něco, co může konečně ovládat. Takže když si uděláme pořádek venku, vlastně si tím uklízíme i sami v sobě. Naše podvědomí vnímá domov jako signál bezpečí. Otázka je, jaký signál vysílá ten náš. A pro citlivější povahy to není jen nějaký šepot. Je to konstantní hluk, který zvyšuje napětí. A má to i biologický základ. Uklezený prostor totiž reálně snižuje hladinu kortizolu, stresového hormonu. Jasně, světové dění neovlivníme, ale tu zásuvku z příbory, tu srovnat můžeme. A právě tenhle pocit kontroly spouští v mozku mocnou smyčku odměny. Mluvíme o dopaminu. Stačí ustlat postel nebo utřít linku. Každý takový malý krok je malá dávka uspokojení. Ale ono to jde ještě dál. Úklid se totiž dotýká samotné naší identity. Když se zbavujeme věcí, není to jen o místu. Je to jako symbolické svlékání staré kůže. Tím, že se pustíme toho starého, vlastně děláme prostor pro to, kým se stáváme. Ten opakovaný pohyb, třídění, skládání, to je vlastně taková terapie beze slov. Meditace v pohybu. Takže změnou vnějšího prostředí můžeme doslova přepsat náš vnitřní monolog. Takže si to shrníme. Reguluje nervy, dává nám dopamin a pomáhá nám formovat, kým jsme. Takže až přijde ta nutkavá potřeba uklízet, není to nic divného. Je to péče o sebe sama. Je to takový dopis našemu budoucímu já. Slib, že na něj bude čekat bezpečný přístav. Protože klid se nehledá, klid se tvoří. Třeba zrovna jednou uklizenou poličkou.